Česku dnes zamířili deratizátoři. Tamnější panelák je totiž zamořen štěnice. Nájemníci si je tam s největší pravděpodobností zavlekli ve starém nábytku, který si vozí z Německa. Na likvidaci štěnic nepoužili odborníci chemii, ale horkou páru. Tak lidé mohli zůstat během zásahu doma. Jedinou tekutinu, kterou přijímá, je krev, hlavně pak ta lidská. Bez potravy vydrží i více než rok. Taková je vizitka plochého parazita, který teď zamořil dva paneláky ve Varnsdorfu, štěnice. Já když jdu večer spát, tak mi to kouše, no. Mám štípance, tak já mám ještě málo, no, ale jiný mají víc, mají miliony. Děti jsou z toho nemocní, jsou poštípaný. Kouše to, že jsou pokousaný. On to byl za vraci, ale je to pokousaný. Hrozný boláky jsou. Chybná je představa těch, kteří si myslí, že 5mm cizopasník se vyskytuje jen v místech se zanedbanou hygienou. Domů si štěnici může přinést i velmi čistotný člověk, z letadla, hotelu či třeba kina. Do těchto paneláků si ale lidé zavlekli zřejmě ve starém nábytku. To netahají už popelnic, věci, nábytky z Německa. Ledně je zalezla někde za nábytkem nebo ve štěrbinách zdí. A jedině v noci vyleze a nenápadně se přiblíží většinou ke spícím lidem a tohle to je likvidace štěnic ekologickou cestou, to znamená horkou párou, která je přehrána na 180 stupňů, pára je pod tlakem, tak se dostane těch 180 stupňů i do mezer, škvír, kam by se nám to třeba dostal a likviduje nejenom ty vlastně dospělé jedince, ale i ty vajíčka. Kromě páry umí štěnice zlikvidovat i pračka či naopak mráz. Zamořené oblečení tak buď vyperte minimálně na 60 stupňů, nebo ho strčte na pár hodin do mrazáku. Jakub Bystřický, televize Nova. Masivní sesuvy půjde.